Zdravíčko dámy a pánové, vítám vás všechny zpět u mého let's playe Dishonored 2. Nacházíme se zpět v Dunwallu, zpět v Dunwallské věži, ze které jsme byli nuceni prchnout po tom, co Delilah se dostala k moci a nechala v podstatě, naštěstí pro nás, pouze skamenět Emily. Doufám, že jí bude ještě pomoci, že jí z tohoto dostaneme zpět. A pokud by byla Delilah chytrá, tak Emily zabije a nebude se párat s nějakým skamněním, zabije i mě. Ani jedno z toho neudělala a teď za to zaplatí. Dámy a pánové, obnovili jsme energii zpět v této části toho zámku, chcete-li. Tento výtah už by měl být pojízdný. A chtěl jsem říct, není. Naštěstí s drobným spožděním se nakonec přece jen rozjel. Pejsek. A čarodějka. To by se to nelíbí. Jak to, že se ti to nelíbí? Tak to bylo trošku nepříjemné překvapení, se kterým jsem jaksi nepočítal. A budu se s nimi muset vypořádat. Vypořádám se s nimi tímto nejprve. Ani nebudu muset. To je pěkné, že nejsi se mnou hotová. Pejsku, padej. A ty také. Pejsek mezi tím zmizne na chvíli. Zatímco já ji uškrtím. A teď bych pejska mohl uškrtit asi ne, co? Můžu ho zabít. Myslím, že takový demonický pejsek by se teoreticky... Počkat, on se vlastně neustále bude oživovat, že? Já s ním musím něco udělat. Teď už je mrtvý na dobro, myslíte? Doufám. Co ty spící pano? Spící pana si tady lehne na kanapé. A my už konečně se můžeme vydat do výtahu. Doufám, že tentokrát už mě nikdo nebude obtěžovat a potřebuji se dostat do čtvrtého patra? Přesně tak. Přikrčím se. A blížíme se. Delajo. Tvůj konec se blíží. Udělám si tady trošku přítmí. OK, tohle už asi nezasnu. Respektive nesfouknu. Temná vize mi říká, že tady nic nevidím. Že tady mám další reward tool a že tady bude pravděpodobně loading, jestli ano. Na střechu. Ha. Pojďme na střechu. Že by mě čekala na střeše, já jsem tady doufal, že se dostanu do trůního sálu, nikoli na střechu. Ale budíš. Tady tudy asi vede cesta. Ne? Nebo ano? Když myslíš, dostaň se k Delilah. Kde tě mám? Ha. Tady, tudy. To jsou mrtvolky? To jsou pouze mrtvolky. Předpokládám, že tady bude další spousta čarodějnic. Že jen tak jednoduše se tam nedostanu. Každopádně dám si tedy stealth. Myslíte, že bych jednoduše mohl jít tady hlavním vchodem? Něco mi říká, že nikoliv. Takže půjdeme asi nějakým zadním vchodem. Tady máme nějaké čarodějky. Nicméně ty zatím nemusím řešit, protože můj cíl je zde. OK. Tak tudy se tam asi také nedostanu. Asi budu muset tady oklikou. Zkusím se podívat ještě na druhou stranu. Korvo se opět na chviličku zasekl. Ale myslím si, že tady to bude asi úplně stejné. Stejná slepá ulička, která nikam nevede a budu muset najít jinou cestu. Tady tudy možná. Počkat, nezačínal jsem tady? Když jsem vylezl na tu střechu? Teoreticky, zkusím vyskočit.
No, podle mě tohle nikam nevede. Můžu tady ale stále šplhat nahoru a nahoru a přes ty osnaté dráty se určitě nedostanu. Takže zkusím... Ne, to nemá smysl. Jakoby z nějakého důvodu by to tady asi být mělo, si říkám. Pojďme se podívat za těmi hlasy. Pojďme se podívat za těmi hlasy, to by... nám mohlo pomoci. Ale nejprve se podívám, kde tedy jsou. Jestli jsou na těch hradbách, jestli tady procházejí. Vypadá to, že nikde nikdo. Tady ale bez blinku to nepůjde. Doufám, že jsi tady sama a vpravo nikdo není. Je tady sama. Myslím, že ji nebudu muset ani nikam dalece přenášet. A co pak máme tady? Obrovskou oblast. Tak to bude ještě podle mě pořádný kus cesty, než se dostaneme do té trůní místnosti, do toho trůního sálu. Kudy tudy? Kudy tudy? Ono mi to prostě všechno sice navádí tam, ale tam se nedostanu. Já musím tady někde seskočit. Jenomže tady bych zdechl, kdybych tady šel. Tady možná. Možná tady. To vypadá relativně... No to je daleko. Tam se ani s blinkem nedostanu. Podívejte se, jak jde ten blink je. Strašně vysoko. Tam bych se zabil, kdybych se tam pokusil i přeteleportovat. Že bych mohl vylézt tady? Tady nevidím totiž osnatý drát. Nicméně vypadá to, že to je příliš vysoko. A tady? Teď bych potřeboval stát se na chvíli asasínem a být schopen šplhat po římsách. Ne. Vida. Podívejte se, co to vidíme oči. Co jsem to objevil? Něco velice zajímavého. Vstup do trůního sálu. Použijte srdce na Delilu Copperspoon. Tak. A použitím srdce na Delilu Copperspoon vrátíte její duši jejímu tělu, čímž ji učiníte smrtelnou. Aha. To je v prdeli, protože tohle použití toho srdce je jakoby... Zdá se, že to je jakoby součást toho násilného průchodu, tou misí, protože tady, jak vidíte, udělejte toto, nebo vykraftujte tu runu a něco udělejte dál. Takže já to srdce na ní nemůžu použít, dokud nezjistím, co můžu udělat s tou runou, protože tím bych pravděpodobně způsobil ten špatný konec. What has Delilah done to the throne? Trošku ho vytunila, asi zdá se. Já se teda zkusím podívat, jestli tady neuvidím něco k tomu obrazu. Já myslím, že jsem tam někde něco zmeškal, že se tam pravděpodobně dalo něco už udělat s tím obrazem. A teď už je pravděpodobně pozdě a budu ji muset prostě zabít jednoduše. Jinak to nevidím. Podívám se tedy zde. Mám tě na dosah, holka. Má tu pejsky. A tady je Emily, stále tam, kde byla. No nedá se nic dělat, dámy a pánové. Nedá se nic dělat. Tasím srdce. Ovšem, jak použít srdce? Takhle si jenom povídá. Ha, jak se tam dostat blinkem, když tady mi zavází ty zatracené nějaké... pozor. Dostanu se k tomu jednoduše, ani možná nebudu muset použít... ten lustr. Tady je pěkná cestička kolem dokola. Co ten obraz? Pořád nic s tím obrazem. Spousta pigmentu. You're off the mark. Point me at her.
mizím. Co se děje? Korvo jde do akce. A sakra. Co se děje? Delilah nám vstoupila do nějakého obrazu a zdá se, že nás to vtahuje dovnitř. Srdce je pryč. Pozor, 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 pozor. Máme tady spoustu nových informací. Je na čase to zastavit a přečíst si to. Použijte srdce? Použili jsme srdce. Je možné sabotovat Delilin trůn? Ne! To mi říká hra brzo, že je možné sabotovat ten trůn tím, že prohodím tu runu za tu skorumpovanou. Ještě je to možné udělat. OK, já myslel, že... Proč je tady ještě do obrazu? Delilah uprchla do jejího magického obrazu, poté co její duše byla navrácena. Následujte ji do obrazu, abyste ji zabránili z překroucení reality napříč císařstvím. Nicméně zdá se, že ještě stále je možnost toho nenásilného konce a... Bohužel se to nám tady nějak zaseklo. Nedá se používat myš. Ano, tak, skorumpovaná runa, zkažená runa musí být použita na trůn. Pokusím se tam dostat, než mě to vcucne dovnitř. Šup tam s ní. Tím jakoby vychýlím ten balanc, o kterém ona se zmiňovala, protože říkala, že to musí být dvě čisté, dvě zkažené. Možná, že si toho nevšimne. A nyní? A nyní co? Runa je na místě. A teď už pouze zůstává následovat i do toho obrazu, čili... Uvidíme. Udělal jsem, co jsem mohl. A teď zůru do obrazu. Zdá se, že tomu se prostě nevyhnu, ať chci, či nechci. Jdeme dovnitř. So she'd replace all the world with this. Zatím tady toho moc nevidím, abych pravdu řekl. A je to tady. Zabij Delilu Copperspoon a nebo ji jakoby omrač a tím pádem ji potom nějak posaď na ten trůn možná a něco se stane. Abyste zmařili její plány, umístě jí jakoby omráčené tělo na její trůn s tou zkaženou runou. Pokusím se. Nicméně myslím, že se jen tak snadno nedá. Zdá se, že tohle je nějaká verze té překroucené reality. Pokusím se k ní dostat tiše. Má tady obrovskou sochu. Holka zařídila si to pěkně, nicméně nevím, jak se k ní dostanu, abych ji omráčil, když je na tom trůnu. Myslím si, alespoň to je můj odhad, že uspávací šipky na ní asi jen tak fungovat nebudou. Co myslíte? Zkusit to můžu, samozřejmě už mě asi... Ona skameněla? Ne, tam se oživují nějaké... Oh-oh. Kolik jich je? Jo, prdele! Pomoc! Která je pravá a která ne? Podívejte se, kolik jich je. To je pruser. No budu muset omráčit všechny verze asi, zdá se. Víte co? Myslím, že teď je vhodný okamžik tady umístit ty omračující runy, které jsem si šetřil. Způsobilo to něco? Sundala to alespoň jednu, dvě či tři z nich? Vidíte tady nějaké na zemi? Ano. Některé se mi povedlo sundat. Přepínám si opět uspávačky. Já jsem omráčil všechny! Replika. Tady je ona. To je počkat. Jseš to ty?
To je replika. Pojď, dokud pěkně spinkáš. Co s tím trůnem? Ne, já ji musím umístit podle mě na ten trůn zpátky v tom reálném světě. Tak to byla geniální strategie, která mi pěkně vyšla. Tím, že jsem měl ty runy a ty omračující miny upgradeované, že zasáhnou více nepřátel najednou, tak jsem v podstatě dvěma runami vyřídil všechny ty repliky nebezpečné. Yes! Tak se tady uvaleb. Doufám, že se ti tady bude líbit. Okusíš svou vlastní medicínku. Dámy a pánové, pokládáme Delilu na trůn a uvidíme, co to s ní provede. Zatím nic, zdá se. Raději se takticky Corvo schoval. What I've always deserved. My justice. Now what's always been marred and distorted will be perfect. I've waited so long. Sing my songs and lick my flesh. Worship me. Myslíš? Cíl eliminován. Já už vidím, co se s ní stalo. Je na trůnu. Je na trůnu. Je tam, kde být chtěla, ale ne takovým způsobem, jakým chtěla. Dámy a pánové, tento obraz se za ní uzavřel a Delilah Copperspoon se stala pouze kusem obrazu. Tak tohle bylo zajímavě zvládnuto, Corvo. High five, plácneme si. Protože to se povedlo. Je to teda nenásilný konec. Obecně mi připadaly ty vždycky ty nenásilné varianty takové zajímavější, takové promyšlenější, než jenom prostě běž, zabij, běž pryč, běž, zabij, běž pryč. Vždycky jakoby to alternativní řešení bylo zajímavější, museli jste na něco přijít, něco udělat, něco způsobit a i nejinak tomu bylo v tomto případě s Delilou Copperspoon. Samozřejmě asi pro spoustu lidí by bylo jakoby mnohem větší zadosti učinění vrazit díku do srdce a zabít jí za všechno, co nám třeba způsobila. Ale já si myslím, že tohle je takový mnohem zajímavější finish tohoto našeho nepřítele. Nicméně, co teď s Emily? Jen tak ji oživím? Za pomoci cizince možná? Tak Emily, doufám, že ti budu moci pomoci. Doufám, že ti budu moci pomoci. Tak málo stačilo? No, zmeškala si toho zatraceně hodně. To bychom měli, dámy a pánové. Jeden nepřátel zabit. Určitě si pamatujete tu čarodějku, kterou jsem zabil, ani nevím, jak jsem ji zabil. Zase mi to šlo trošku níže k tomu Azaltu, než bych si přál. Protože mě samozřejmě párkrát někdo spatřil. Nicméně si myslím, že to byl stejně stovkový průchod. A dále tu máme nějaké informace. 3 z 5 run. A tak dále. Všechny speciální akce splněny. A nyní? Co nás čeká teď? Možná už jen nějaké outro? Nebo se všechno ještě nějakým způsobem zvrhne? To bych nerad teda. And so the time of crisis in Karnaca came to an end, with the city's wisest citizens unscathed. Led by its new council, the southern capital was pulled back from the brink of anarchy, and Circonus began to thrive. Cringe indoší Briana Ashford v železech. Nepraví vévoda na trůnu. Without ever realizing it, Delilah passed into an imagined world where her father's promises were fulfilled and her subjects would love her forever as she sailed the ocean with a great fleet and trekked across the Pendician wastes.
While in the true capital, Emily the Just, Emily the Clever, ruled for decades over a prosperous, mended empire with Corvo Atano by her side. In his day, Anton Sokolov fired the engines of industry, hurtling the empire into a more sophisticated age. He dallied with nobles, wayward artists, and great inventors alike, drinking in all that life could offer. Leaving Dunwall for the last time, he headed to the cold north, contented at last on a final voyage to take him home. There are things that never change, no matter how hard you try. Questions you must answer. As Megan Foster faded from the world, Billy Lurk stepped from her shadow, setting out to discover her truest self, and seeking the closest thing she'd ever known to family. Že by to bylo vše? Vypadá to tak? Ano, dámy a pánové, máme to tady za sebou. Toto byl tedy Dishonored 2 od Arkane Studios a velká spokojenost z mé strany. Perfektní stealth hra, plná velice zajímavých mechanik, děj zajímavý, samozřejmě nic extra dokonalého, ale určitě dostatečně zábavný, aby vás to neustále jakoby zajímalo a pohánělo kupředu. A těšili jste se, co se stane dále. Povedl se nám pravděpodobně dobrý konec. Myslím si, že to znělo dost pozitivně. Oproti jiným horším koncům, které mohly nastat, pokud bych hrál násilně a zabíjel všechny, způsoboval chaos, jakoby řešil ty mise tím násilným ukončením, ne tou alternativní nenásilnou metodou. Jak vidíte, Delilah byla uzamčená v tom jejím obrazovém světě. Emily se vrátila zpět na trůn a jak bylo řečeno, vládla velice dobře a po jejím boku stál tady Corvo po desítky let. Anton Sokolov se vydal na svou poslední plavbu. Megan také přežila a snažila se nějakým způsobem částečně pozměnit svůj život, najít nějakou blízkou osobu. Myslím si, že to dopadlo tak dobře, jak jen to dopadnout mohlo. Jsem zvědavý, jakoby, jak výrazně by se lišil ten špatný konec, pokud bychom hráli násilněji a více chaoticky. Co vy říkáte na Dishonored 2? Hráli jste sami? Nebo jste pouze sledovali ten Let's Play? Já jsem teda spokojen, a co vy? Chtěl bych vám tímto také samozřejmě poděkovat, že jste sledovali tento Let's Play. Ta sledovanost tady bohužel nebyla příliš velká, když to porovná třeba s Formulí nebo s Fifou, které mám na mém kanálu. Což mě trošičku samozřejmě mrzí, protože ty rozdíly jsou až příliš velké, mi připadá. Protože Formule sledují tisíce lidí, jsou tam minimálně 1000 shlédnutí vždy je, často i 2 třeba tisíc více u některých dílů. FIFA začala také velice slušně, když to u Dishonored se to pohybovalo od, já nevím, řekněme 30 do 60 shlédnutí, což je strašný nepoměr. Samozřejmě každého baví něco jiného a já nenutím nikoho sledovat všechny má videa. To samozřejmě ne, ale tak nějak jsem si říkal, že s tou stoupající popularitou toho Let's Play Formule 1 a s tím přibývajícím počtem odběratelů, že alespoň trochu jakoby stoupne třeba sledovanost těch jiných Let's Playů, no a nestalo se tak, nevím čím to může být způsobeno, jestli se vám prostě ty malé Let's Play třeba nelíbí, nebo jestli máte prostě nějaké už své zažité oblíbené youtubery, kde prostě se u podobných her na ty Let's Play skouknete, podíváte se na ně a potom už vás třeba nebaví to sledovat znovu někoho jiného, což samozřejmě chápu. Nicméně věřím, že se to do budoucnosti změní, protože
ačkoliv FIFA nebo Formule 1 mají větší úspěch, já nechci ze svého kanálu Let's Play jiných her rušit. Chci i nadále mít kanál, který bude věnovaný různým hrám, nejenom určité věci, čili i nadále na mém kanále uvidíte Let's Play a podobných singleplayerových záležitostí s nesportovní tématikou. Tímto vám tady všem ještě jednou děkuji. Uvidíme. Chtěl jsem říct, uvidíme po titulcích, co se stane. A teď teprve ty pravé finální titulky startují. Čili mějte se hezky. Děkuji vám všem ještě jednou za pozornost. Omrkněte když tak některé mé jiné let's play, ať už ukončené, právě probíhající, nebo nějaké, které nově začnou. Děkuji vám všem ještě jednou a brzy zasi u nějakého jiného let's play na viděnou, naslyšenou. Dress my